I fill your room up with some roses. While staring those eyes, can I stand down? Now trust me, this time just a phase. Ahojky, já tě vítám u druhého dílu tady té mojí minisérie ohledně svatby. A jestli jsi ještě neviděla ten první, tak se na něj určitě mrkni a můžeme pokračovat v plánování naší malinký, protože jsme měli asi do 30 lidí, ale za to krásný svatby. Máme dneska 7. července. Ne července, června. Máme 7. června s tím, že asi za 20 minutek už máme hovor s koordinátorkou a floristkou a poprvé budeme tak nějak víc řešit tu výzdobu, co tam jak budeme mít. Bohužel přítelovi do toho něco vlezlo a jsem na to sama, což je to zvládnu. My jsme teda všechno včera probrali s přítelem, všechno jsme si řekli, jakou máme představu a tak, jaký je prostě, no jaká je naše představa. Ale je to zvláštní, protože mi se vlastně všechno, mně se strašně lepí pusom, takovou rtěnku a strašně se mi to lepí, blbě se mi mluví, se budu muset ještě předělat. Ale my jsme vlastně doteďka všechno řešili vždycky spolu oba dva. Vlastně my jsme i šaty šli vybrat spolu, jo? My tu tradici vzali úplně obráceně, ale je to naše svatba, my si to chceme udělat podle sebe, tak aby my jsme byli šťastní a spokojení. Je to náš velký den a řešíme to všechno spolu, no a ta výzdoba jako, jasně, asi to je hlavně o tom, jak já to budu chtít, jak mně se to bude líbit, ale je to škoda, no, vždycky se všechno řeší spolu, ale jak říkám, my jsme si dali tak nějak naši představu, jakou máme, kterou teď holkám představím, řekneme si co a jak a uvidíme, no, je to první schůzka, takže jsem docela zvědavá. Teď si teda jdu ještě tady připravit nějaký poznámky, abych na nic nezapomněla, co chci říct, protože já pak skáču, jsem taková roztržitá. A chci říct všechno, co chci říct. A jdu teda dohromady, udělala jsem si tady takhle k tomu kafičko, abych to měla příjemný, vzala jsem si deku, abych se tak jako zachumlala a jdu se nachystat, protože už nemám tolik času. A tobě se ozvu teda potom. Telefonát mám za sebou, musím se napít. Bylo to moc fajn, dali jsme si teda nějakou takovou, nastínili jsme si takovou nějakou představu naší, co máme, co bychom chtěli, co bychom nechtěli, co třeba je takový, jako že může být, když se to vejde do našeho budžetu. Takže mi teď vlastně budou posílat cenové nabídky během 14 dnů, protože teď mají ještě nějaké svatby a tak. Takže mi budou konkrétnější nějaký, protože nějaký nástin už jsme dostali, ale tak teď trošičku už podrobnější. S tím, že bychom se potom vlastně na začátku července sešli přímo na místě s tou floristkou. Já jsem říkala, jakoby, co bychom chtěli, do jakých těch barviček, žádný kytičky přímo, jako přímo, co bychom chtěli, jaký druh nemáme, takže to asi necháme čistě na ní. No, takže to se potom sejdeme ještě na místě, projdeme to tam spolu, co a jak, protože přímo to oddací místo, co budeme mít, tak ještě není úplně hotový, protože oni tam jsou takový kaskádový zahrady a v těch zahradách jsou vlastně dvě možnosti, tam je takovej altánek anebo slavobrána, nebo jak se tomu říká, prostě brána. Ale teď vlastně nově dělají i místečku jakoby na druhé straně té vily, tady to jakoby pod tou vilou, nebo pod tou rezidencí, tady to je za ní a tam je takový jakoby plácek a je tam v trávě udělaný kruh z takových kamínků, písečku a tam bude ta rodina kolem nás, jako rodinný kruh, což se nám právě strašně líbí, tady ta představa a uprostřed bude nějaký stoleček, nějaký prostě něco, u čeho nás oddaj, ale ještě to není. Ještě to tam není, takže na to se tam pojedeme potom podívat. Řekli jsme si, co by se nám asi tak líbilo, ale potom jaká bude konečná verze toho, to asi zjistíme až tam. A mám z toho radost! Ahojky, dneska máme 16. června, doufám. A my teď jedeme na matriku, kde máme všechny papíry. No ne, já jsem koukala, ty jsi už vzal, tam nebyly už na stole. Takže my teď jdeme, já ho psala to tady se mnou, protože tady někdo řídí jako expert, že? Tak to! Jedeme teď na matriku vyřídit, já nevím, co se tam vyřizuje. Tam nám řeknou, jak se to má říkat správně. Ano.
No, takže. Nebo možná. Ne, jedeme na matriku, potřebujeme tam dát naše rodné listy a teda a potom jedeme, chvíle napětí, jedeme do Prahy mrknout se na prstínky, protože už jako je za 5:12, možná už po 12. možná a jedeme teprve teď řešit prstínky. Máme vyhlídej obchodek, respektive já jsem koukala na webovky, kde se mi moc líbí prstínky, tak rychle se mi ukázala přítelovi, taky se mu líbily, takže jedeme mrknout do prodejny, no, co nás tam zaujme a snad vybereme dneska prstínky. Jo. No a zapomněla jsem na to nejdůležitější, samozřejmě se potom musíme stavit ve Starbucksu, ale já ti všechno ukážu a všude tě vezmu sebou. Jsme tady. Koukám, že tady dneska je tak nějaká svatba. A my jdeme cestou, necestou až k městskému úřadu. No díč. Tak my máme hotovo, vyplnili jsme všechno, co bylo potřeba vyplnit a jdeme zpátky na rezidenci, já tady zkusím nevyslout, co zkusím nestratit a máme radost. Takhle, tady bude náš pokoj, tam si ráno dáme kafe. To se tam netáme. Ty jsou ty zahradní pokoje. S tím balkonkem tamhle budou mým pokoj. Když už jsme tady, tak jsme si řekli, že se rovnou stavíme domluvit s paní na dort, protože máme tady kousek a vlastně jsme u ní objednaný, ví o nás, ale ještě nemáme vůbec jako domluvený, jak bude vypadat ten dort, co a jak. Takže jsme ji teď volali a je tady, je v té cukrárně. A takže se tam jdeme podívat a uvidíme, no, nějakou ochutnávku. Ne, víc? No, tak uvidíme a jdeme se tam prostě mrknout, no, říct tak nějak si aspoň trošku přibližně, co bychom chtěli. No a jasně, že jsme si rovnou dali i dortíček a byl skvělej. Zaparkovali jsme v Paláriu a jdeme do centra, ale kudy. Teď musíme najít východ. Odsuď, jsi rád, že vlogujeme zajímavci. Úžasně, jo, děkuji. Tady jsme byli teď kouknout, protože to nás tak zaujalo cestou, ale teď jdeme tam, kam míříme celou dobu. A uvidíme, no. To je krásný. Tak a tamhle to máme. My jsme teď na jídle, nebo sedli jsme si, jdeme se najíst, no, myslím, že vůbec uslyšíš. Ale máme vybraný prstinky a jsou strašnou radu, jsou úplně nádherný a strašně se těším, až ti je budu moc ukázat. No, cestou jsme se stavili ještě do nějakých klenotnictví, na který jsme natrafili, ale pak jsme šli do toho, kam jsem vlastně chtěla, co jsem našla ty stránky a tam byl úplně jiný přístup, viď? No, to tam úplně o něčem jiném a jsou krásný, no, takže máme úplně nádherný prstinky. Tak se strašně těším, až je budeme mít, tak na ní budeme 3-4 týdny čekat a pojedeme si je sem vyzvednout a to z toho radost, no. Ove prstinky! Tak a už tady máme konečně mňamku a jdeme jíst. A my už máme všechno zařízené, co jsme chtěli zařídit, respektive co jsme hlavně potřebovali. Odložila jsem si pití, abych to tady všude po sobě teď nevylila, ale my už teď jedeme domů, jsme docela vyřízený, ale zařídili jsme toho hodně dneska, ohledně svatby, takže z toho máme velikou radost, hlavně z těch krásných prstínků a jedeme domů. Víte, lásko? Yes. Yes, jedeme domů. Z takhle úspěšného dne, kde jsme toho hrozně moc zařídili, jsem měla fakt velkou radost. Já jsem chci dát jenom teďko takovou rychlou vsuvku, úplně jako teď nic nezařizujem nebo tak dneska, ale nebo možná jo, vlastně to ti když tak natočím, ale teď jsem ti chtěla říct, že jsem včera koukala jakoby různě na Pinterestu a teda na nějaký dekorace, nápady, co by šlo dát na tu svatbu a koukala jsem na YouTubeku na nějaké jakoby písničky, jaký mají na ten příchod a na první tanec a teda. Máme něco, co se nám líbí, ale tak koukám, že jo, inspirace. Já jsem u toho tak strašně brečela, ale tak strašně moc. Já jsem úplně ty potoky slz, úplně
šílený, protože mám svoje období a byla jsem hodně emoční a prostě tady to mě to tak dostalo a bylo to tak hezký a tak strašně moc se na to těším. A zbývá nám měsíc 39 dní. Teď jsem si to očkrtávala, 39 dní. Tak to je všechno, jestli ti chtěla říct, že jsem hrozná plačka, ale že se mi to strašně líbí a strašně se těším. Možná dneska půjdeme vybírat miláčkový oblek. Uvidíme. A opravdu jsme šli. Jako první si vyzkoušel takovýhle černý oblek, klasiku, i když jsme měli představu, že bychom vybrali spíš něco světlejšího. To jsme potom taky zkoušeli, ale nebylo to ono, ten černý byl prostě úžasný. Takže nám se podařilo teď sehnat pro miláčka oblek. S tím, že má úplně jiný, než jsme si mysleli, že bude mít. Říkali jsme, že dáme nějaký jako světlej, krémový, s košelí s krátkým rukávem. No, tak to úplně nedopadlo. Má nádherný černý, ale ten je jako šitej na něj. Prostě ten mu tak strašně sedl. Krásnou postavu mu udělal, prostě jak kalhoty, tak to sako. Fakt úplně jako nádherný. Takže trošku zase úplně jiný, než jsme se mysleli, než jsme měli představu, ale to je teď tak asi se vším, jak s mýma šatama, tak s prstínkem pro mě, co jsem si myslela, že budu mít. A teď taky rozkopaný, tak to se mnou háže. Neva. Ale máme ho a je fakt krásný, takže máme radost, ještě se mu budou upravovat kalhoty v pase přímo, aby mu to úplně jako top sedlo. Košele jsme tam taky koupili, ale nevíme, jestli si ji úplně vezme, protože je taková jako atypická trošku, ale co během naší svatby není atypický, že jo? Takže tak, ale jako vybrali jsme, mají tu košeli, to ještě promyslíme a ještě nám zbývají boty pro něho, takže máme oblečenýho asi za 20 minut s tím, že jsme ještě zkoušeli další varianty, aby jsme nevzali hned ten první, no stejně jsme ho pak vzali, ale prostě s tím je to rychlý, no, to nakupování. To správně. Není, to není jako se mnou, že hodinu vybírám a vymýšlím varianty. Je 29, jo, takže čin na to, za měsíc budu vdaná paní. A včera jsem byla nakupovat, přišly mi i botičky jsem byla nakupovat, balíčky mi přišly a chci ti ukázat co. První co, tak když jsem šla vyzvednout balíčky, tak jsem úplně náhodou potkala tetu a ta pro mě úplně náhodou u sebe něco měla. A já ti to musím ukázat, protože to je mega roztomilý. Takovou taštičku malinkou. Beauty girl, protože to já, jo beauty, protože to já jsem, že? A je to strašně rozkošný, takhle malinký a vejde se to do prakticky každý kabelky, co mám. Když to není vyloženě úplně malička, kam nedám ani peněženku, tak si myslím, že se to vejde do každý. A hlavně co, já jsem nad tím přemýšlela, jako nevěsty nemají kabelku u sebe tam, asi jako ne, že jo? Ale kdo budou mít ty věci? Jako jasně, že já tam budu mít všechno, že jo, nebo oni vlastně skoro všichni naši hosti tam spějí, takže vlastně nikdo jakoby nepotřebuje kabelku, protože bude mít sebou normálně jakoby zbalený kufr, ale víš, jak to myslím, prostě budou mít všichni psaníčko, všichni řeší, všichni mi posílají fotky, co mají koupený, jaké mají krásné kabelky a já si říkám, kde to budu mít já? Naštěstí mám skvělou světkyni a celkově kamarádky, co tam budou a všechno, takže jako mi to když tak dej k sobě, ale jak se to řeší u nevěst? No teď se ptám pozdě, že jo, když tady to video vychází až po svatbě. Mrkneme se, co uvnitř této malinké šikovné taštičky je, co jsem dostala teda od tety. Ale je v tom malý beauty blender, taky růžový, rozkošnej, malinkatý zrcátečko, několik pinetek, pak malý takovýhle tamponek, jakoby látkovej, gumička, malinkatej skřipiče, ušítka, nebo jak se tomu říká, špuntíky za náušnici, což je úplně geniální, protože mě už se kolikrát stalo, že jsem se stýkala mikinu, něco prostě, nebo i účes předělávala a ztratila jsem jakoby ten špuntík zatím, takže tady to je úplně skvělý. Malej, takhle krásně roztomilý růžový plníček, potom malá sichrhajstka a potom nejdůležitější věc, která je důležitější než prostě když někam jdeš, než peněženka, telefon, klíče, cokoliv, prostě to nejdůležitější, což vždycky u sebe musíš mít, hřeben. Takovouhle skvělou taštičku jsem dostala a mám z toho velikou radost. Naskládám si to do toho, ať to mám hezky srovnaný a nic nestratím. Jak jsem říkala, potkala jsem tetu, když jsem šla pro balíčky, vyzvednout dva balíčky, takže se na ně jdeme mrknout. Oba jsou velké překvapení, jedno pozitivní, druhý úplně už tolik ne, ale jdeme na to. A vezmeme to
Vememe to od toho horšího. Já jsem si objednala prostě župánek, že jo. S napisem nevěsta, aby byla prostě... To všichni věděli, že jo. Kdyby to tam náhodou nikdo nevěděl v rezidenci, že já jsem nevěsta, tak to uvidí, protože to budu mít napsané na župánku. On je teda také bílej, saténovej, zádu zlatý krásný nápis. Nevěsta. A vepředu takhle malinký nápis nevěsta. Já si ho pak i zkusím, ukážu ti to tady, ale je to docela zklamání, protože je to kvalitou něco jako ze Shein-u za 200-300 nebo kolik by tam stál. My se to objednali s přítelem, jakože vezmeme lepší nějaký a já nevím, jestli kolik přesně to stálo. Něco mezi 800-900. Myslím si, že je 900 jako i s poštovným, ale prostě i tak. Rozhodně to nebá žádná láca a myslím si, že to je kvalitou fakt prostě spíš ten Shein, no. Ten nápis je hezký, ale mám pocit, že když na to víc jako dělám nechtem, že ho odtrhnu. Ale to je jako ještě OK, ale je, měla to být univerzální velikost, ještě větší než já mám, nebo to jako SM, ale ještě výš. Tady je cedulka M-ko. Ale jako, takže to asi není zase až tak univerzální, ale hlavně co, tak si myslím, že prostě by mohl být větší, mohl by být delší a hlavně co, tak by mohl mít víc té látky, když se takhle jako by to dáš před sebe, protože já si nevím přece, že tam budu jenom ve spodním prádle a přesto ten župánek, protože jak se sednu na to křeslo, aby mě nalíčili, učesali, tak vyleze všechno ven. Jo, a to mě prostě mrzí, protože jsme chtěli vzít nějaký hezký, kvalitní, abych v něm prostě tam byla, budu v něm v náš velký den a prostě mě to mrzí, no, mohlo to být lepší kvalita. Jako, ten materiál je teda také příjemný, to zase jo, to nechci říct, jako že by mi neseděl. A já jsem si to včera zkoušela, včera asi v 11 večer jsem si prostě jsem pozdě přijela domů a hned jsem si to samozřejmě musela zkusit otevřít, hrozně jsem se na to těšila. A když jsem to šla ukázat přítelovi, tak jsem měla neutrální výraz, jako nemám ani radost, ani nejsem jako smutná, protože by ho to ovlivnilo v tom, co mi řekne on. A on jako jo, že je hezký, že se mu líbí, on se teda myslel, že to je pyžamo, že v tom budu spát. Říkám, ne, v tom mě budou chystat. Jako řekl, ať si ho nechám, že je hezký, že prostě jemu se líbí, tak říkám, jo, dobrý, ale koukej, jo, tady se to páře, jsem z toho nítě. To je prostě, tak jsem z toho smutná, no. Záběry, kdy si věci zkouším, jsem točila až o pár dní později, po zkoušce svatebního líčení a účesu, takže proto vypadám, jak vypadám, ke zkoušce se ještě dál dostaneme, ale jenom aby bylo jasný, proč jsem v takhle full glam. Zkusíme ten župánek přes ty šaty. Jako mám to takhle a vidíš úplně sotva na tu mašličku, to zavážu. Jako ten nápis, nevěsta moc hezky. A ze zadu. Takhle vidíš, strašně jako pšt. Nic nezakryje prostě. Nakonec jsem v tom župánku strávila svůj svatební den, respektive moje svatební ráno. Přišla jsem na to, jak ho trošku jinak uvázat a seděl mi všechno dobrý a měla jsem s toho radost, užila jsem si to v něm, takže to nakonec bylo bez problému, ale zatím, co jsem říkala, si pořád stojím. No a jdeme mrknout na druhý balíček, z kterého mám velkou radost. Jsem se objednala bundičku, kdyby večer byla zimínka, že jo, nebo něco, prostě nevíš, jaký bude počasí, budeme to mít v létě, to všechno jo, ale prostě bude to, může pršet, že jo, doufám, že nebude, ale může pršet, ale teneva, já jsem na to připravená a my jsme koukali, co se nám tak, jakoby, co také nevěsty nosí prostě přes šatičky a nejvíce nám asi líbily džínové bundičky, přijde nám takový nejšmrncovnější a hezký, takže jsme objednali džínovou bundičku a to. Takovýhle světlejší denim, že to je také trošku jakoby opraný, vidíš? Ale ona má takovýhle střih, že nemá jakoby ten límeček, i bez límečku, a má takhle krajičku bílou, což nám přijde úplně mega roztomilý a myslíme si, že to právě k těm šatům bude strašně krásný. Má teda 3/4 rukávek, čehož jsem se nevšimla na té fotce, asi to tam bylo psaný. Je teda z Orsay, ona stála asi 500 pade, byla teda ve slově asi z 1000, ale fakt jako je teda suprová, no.
mám 38 velikost, nevěděla jsem si 36 nebo 38, ale říkala jsem si, že přes ty šaty a tak bude lepší 38, že to bude trošku větší a udělala jsem dobře. Má to teda celý tak, takový klipsík a je moc hezká, taky si ti v ní tady ukážu. A tady můžeš lépe vidět detail té kraječky, já jsem bundičku nakonec na svatbě nevyužila, ale i tak jsem ráda, že jsem měla tu možnost a tu jistotu, že ji mám. Já bych si ji normálně asi nekoupila, není to úplně střih pro mě normálně, ale taky k těm šatičkám si myslím, že jako dělaná. My potom s tetou, když jsme se setkali, vyzvedli jsme balíčky, něco, kecali jsme, že to je jasný. A já jsem mi říkala, že jsem se chtěla kouknout nějaký botičky, že potřebuju botičky, že se mi nechce samotný jet úplně jako někam do Liberce nebo do Prahy. Protože přítel byl tenem pryč a já jsem měla odpoledne volno a říkala jsem si, no tak co, já nebudu tady doma sedět jako okropeček, tak vyrazím se mrknout, aspoň jestli něco nenajdu také na svatbu. Takže jsem vzenu ty balíčky, že jo. Takže jsem právě si řekla, že pojedu na nějaký ty bodky a ona mi říkala, jo, tak se spolu podíváme. Takže šla se mnou a stavili jsme se do Deichmannu. S tím, že já už jsem tam kdysi, v jednom vlogu jsem ti to taky ukazovala, viděla takový s otevřenou špičkou a kamínkama, bílý a jakoby třpitivý kamínky. A docela jsem se na ně myslela, protože se mi líbily, říkala jsem si, že ta otevřená špička tak bude strašně fajn. A nějaký takový, že bych chtěla nejradši ty stejný, prostě měla jsem si je předtím vzít, ale já jsem spěchala do kanceláře, takže to jsem úplně nestíhala, ale to je jedno. Koupili jsme a nekoupili jsme jedny boty, ale my jsme koupili dvoje boty a prosím pěkně, my jsme si s přítelem řekli, že nemá úplně cenu asi kupovat nějaký super značkový drahý boty, abych se o ně bála. Plus jsem chtěla určitě nějaký pohodlný, přišel mi komentář na YouTube, se moc děkuju, vážím si všech komentářů, všech lajků a já vás miluju prostě, takže to moc děkuju, ale zpátky k botičkám, protože jsem nevěděla, který a asi využiju oboje. První, který si teda vezmu spíš na ten obřad a tak, tady ty, stály z 799 ve slevě na 559 korun. Takže úplně jako haus. A vypadají takto. Mají teda zavřenou špičku, což já jsem chtěla otevřenou, ale neměli tam ty prostě už. A ta špička udělá krásnou nohu. Ne, že by šla vidět, že jo, když budu mít šaty až na zem, ale třeba potom, když se převlíknu, jestli se převlíknu, ještě nemám do čeho. Ale prostě dělá to hezkou nožku, tak je ta špička. Na noze vypadají úplně krásně, mají maličký podpatek, což já jsem chtěla. Také se to dá okolo nohy a vypadá to fakt tak strašně krásně. Fakt krásný, příjemný a jestli se mi tam nezničej, tak já si myslím, že je reálně unosím i jako normálně. A tady už můžeš vidět botičky na mě, strašně moc se mi líbí ta špička, ten detail okolo té nohy a malý podpatek, takže úplně ideální a tady je máš zblízka. A potom, co se mi taky líbily, a říkala jsem si, že tak jako třeba na přezutí, že se budou ještě pohodlnější a ty stály 499. Tak jsou to balerinky, což já jsem dřív balerinky nosila, teď jakoby úplně nenosím, se mi úplně tolik ta bota nelíbí, ale tady to mi přišlo fajn. A jsou takhle jakoby kraječkovaný. Vidíš, jako kraječka. Mně prostě se ta balerinka taky se předupuje, ta špička tolik prostě teď už nelíbí. Ale tady to mi přišlo fajn. Přijde mi to fajn prostě na tu svatbu. A tady můžeš vidět balerinky na mě a moc se mi líbí ta kraječka na nich. A konečně se musím už objednat na zkrácení šatu, protože už mám boty, podle kterých to zkrátíme. Jsem ráda, že jsem měla tu možnost volby a koupila si dvoje boty, ale nakonec jsem si celou svatbu užila jenom v těch prvních. Byly pohodlný, já jsem v nich tančila, hodili se mi i k šatům, co jsem si potom převlíkla a cítila jsem se v nich dobře. Tak a já jsem teď po zkoušce make-upu a účesu na svatbu. A pane bože, to je tak strašně krásný. Tak krásný, já se připravím úplně jak jiný člověk, ale kluky taky zezadu. Doufám, že to vidíš. Tady není úplně ideální světlo. Tak snad to vidíš, ale tak je to líčení. Já mám velikou radost. No je to krása. Krása. Prostě čistá krása. Ne, tak mám radost, no. Já se na sebe reálně pořád musím dívat. Na to časem si nějaký TikToky a úplně jako... Já to miluju.
Posílala jsem to teď kamarádkám a ty říkali, nebo jedno mi psal, že vypadám jako Rose z Titanicu. Mám z toho radost. Vidíš to? Krásný. A to je všechno z druhého dílu z téhle mojí minisérie. Ještě nás čeká 5 dílů, takže se na tebe budu těšit příště.